Je to problém, že to zlepomalo. Je to je rupen, odkým.
Ale my jsme měli na úrovni tuto fabriku, jak dělala to elektrody, a to bylo na Thank you.
Thank you.
Tak tomu na úně jsem dělal šéfa, proto dělal úplně náměstka, ještě tím byl invest, tak jsem dělal úplně náměstka. No, pomohli jsem se nějak zkáte, ale když to vezme, tak to je tři dětkové, tři a... No, a na ty opravy a na takové ty věci musím dopadat na věn. A rozdělaný vagón na vaděj, jo. To tam vůbec nevědí, co mě se natáhl. Co nám to nepoškodí. Přitom podle knížky by to bylo.